Prosím vás, pan Odvárka je tady? Je. Jste tady prý dva Odvárkové dneska, jo? Vy jste taky Odvárka. To není zas taková legrace, abych to jen tak přešel. Máte nějaký doklad totožnosti, jo? Ale to by mohl říct už dneska každý. Skutečně Odvárka. Tomáš, tak vám gratuluju. Děkuji. Ale chtěl bych říct, že jediným původním Odvárkou je pan Odvárka, to je takzvaně Odvárka originál. Ale těší nás. My to tedy víme, protože druhý pan Odvárka nám napsal, že se sem chystá, že je taky Odvárka a my jsme připraveni všechny Odvárky srdečně přivítat. Dokud s tím bude souhlasit náš originální pan Odvárka. Tak, teď bychom se podívali na nějaký zprávy. Tohle je moc hezký. Ztratil jsem svou zasranou kočku. Jmenuje se Mourek, ale je to hajzl a neslyší na to jméno. Ale stejně ho miluju a chci ho zpátky. To je takový rozpolcený vztah. 500 korun odměna. Tohle je dobrý. To prosím vás dělá James Friedman, odborník na Photoshop a lidi mu posílají fotky, aby jim je opravil. A tady mu psala jedna, aby tam z té fotky odstranil tady tu krabici s tím úklidovým prostředkem. Tak on jí vyhověl a udělal to takhle. Tady na druhý tenhle kluk napsal, jestli by nemohl na té fotce udělat mladším. Řekl, že samozřejmě. Tak, to by bylo všechno.